Fórum zaměstnanosti 2020 je zpět. Připomínám, že se můžete ptát online, a to i našeho dalšího hosta, který vystoupí se čtvrtou přednáškou s názvem Investice do českých zaměstnanců jako cesta z krize i pasti levné práce. Vítám na pódium ministryni práce a sociálních věcí České republiky Janu Maláčovou. Prosím. Tak, děkuji a díky za slovo. A jeden z důkazů toho, jak náš svět se mění, je právě to, že já se cítím bez roušky v podstatě nahatá. Dnes bych vám ale chtěla vyprávět jeden příběh. Je to příběh o konci levné práce. Tento příběh ale nezačíná příliš optimisticky. Před týdnem, tak jak je to zvykem a každoročně, jsme bojovali o minimum, za které můžete v naší republice legálně pracovat. A jako každý rok tento boj nedopadl dobře. My jsme ho totiž prohráli již mnohem dříve. A já se teď vrátím do doby před 30 lety. To bylo v době transformace české ekonomiky a tehdejší vláda rozhodla, že cíleně podhodnotí cenu práce. Důvod byl jednoduchý, abychom byli v té době, v době měnícího se světa, konkurenceschopní. Tato berlička však měla být pouze dočasným opatřením a bohužel nám toto dočasné opatření vydrželo až dodnes. Výsledkem je, že máme 30% německých mest při 60% německé produktivity. Asi tam všichni jasně rozpoznáte tu propast, tu mezeru. Produktivita ale neznamená, kolik toho zaměstnanec vykoná, ale v jaké hodnotě. Prostě Češi pracují hodně, ale za málo peněz. A abych byla přesná, tak po 30 letech, nebo 31 letech, máme šestou nejnižší mzdu v Evropské unii. Máme ji nižší než Slovensko a máme ji nižší než Polsko. I když Polsko má o 30% nižší hospodářský výkon a Slovensko o 15%. A zatímco pořád vedeme debaty o nízké mzdě, technologický rozvoj v posledních letech způsobil, že výrobní náklady robotů se snižují tak dramaticky, že jsou v některých odvětvích nižší než náklady na lidskou práci. A proč je to ale problém právě u nás? No, například proto, že Česká republika je v robotizaci pracovní síly nad světovým průměrem. Na 10 000 zaměstnanců zde připadá 101 robotů, zatímco světový průměr činí 74. 101 versus 74. Zpráva Oxford Economics uvádí, že v roce 2016 využíval automobilový průmysl ke splnění veškeré manuální práce 43% robotů. A všichni víme, že automobilový průmysl je jedním ze základních kamenů i naší ekonomiky, našeho hospodářství. Prostě nám ujíždí vlak. A když se ještě chvíli vrátím k produktivitě. Obecné pravidlo zní, že produktivita hodně souvisí s otázkou investic. Čím vyšší je podíl firmních investic do optimalizací a zefektivnění výroby, tím vyšší může být následně produktivita. Já jsem před chvilkou hovořila o robotizaci v našich firmách, která je vysoká. Takže byste si jednoduše řekli, že přece máme splněno. Tak proč máme pořád tak nízké mzdy? To je také ona hodnota práce, kterou vykonávají naši pracovníci, naši zaměstnanci. Montují součástky, nebo vyrábím konečné výrobky, prodám je sám, nebo je vyvezu do zahraničí. My nesmíme investovat pouze do strojů, ale především do lidí. Investice do českých zaměstnanců je jedním ze způsobů, jak se dostat z krize a zároveň i z pasti levné práce. Jednoduše řečeno, když to vezmu z druhé strany, jde o to, abychom tu mantru levné české práce za účelem konkurenceschopnosti z minulého století konečně vykořenili a začali dělat práci s vyšší hodnotou a pak si spravedlivě rozdělovali zisk. A teď do toho říznu ještě z druhé strany. Nejde totiž mluvit o práci bez toho, abychom se podívali na pracující, na ti, co pracují. A ti nám v České republice výrazně stárnou. To znamená, že ubývá těch, co mohou aktivně, plnohodnotně pracovat a ti, na kterých to stojí, tedy mladí lidé, dnes déle studují,
a práci odkládají do pozdějšího věku. Žijeme ve světě plném příležitostí. Když si tedy propojíme na jedné straně, kdo hledá práci s tím, koho hledá trh práce, vidíme, že tyto dvě komponenty, tyto dvě součástky musí do sebe zapadnout. Jinak nás již tolik zmiňovaná průmyslová revoluce a s ní související digitalizace, robotizace a rozvoj umělé inteligence pohltí. Všichni říkají, že náš pracovní trh čelí novým výzvám. Ale přesnější by bylo říct, že už jsme přímo v centru dění, že už se to děje teď. Stěžejním faktorem úspěchu totiž bude, jak dokážeme na tyto výzvy zareagovat a jak se dokážeme adaptovat. V tom, co nás čeká, v těch predikcích se studie různí. Některé říkají, že v průběhu následujících 20 let bude 10% pracovních míst vysoce ohroženo automatizací. Jiné odhadují, že dokonce až polovina pracovních míst může být automatizována. Jsou to rozdílná čísla, ale otázka zní, jak moc velký je to problém. Poslední dobou se ukazuje, že automatizace, nezaměstnanost v krátkodobém horizontu výrazně nezvýší. Má to ale jeden háček, má to jednu podmínku. Pracovní trh jako takový musí být dostatečně flexibilní a zaměstnanci musí být ochotni se přizpůsobit. A naopak v dlouhodobém horizontu automatizace povede k tomu, že zaniklá pracovní místa nahradí nová. Ale největší pravděpodobnost ztráty zaměstnání v České republice budou mít lidé pracující ve fabrikách, v potravinách, skladech, ale také právníci nebo úředníci. Třeba v Americe i Číně můžeme vidět, že o práci již dnes houfně přichází lidé na takzvaných startovacích pozicích. Tedy ti, co třeba pečou burgery ve fast foodech nebo balí zboží ve skladech. Ale ohrožení jsou již také právníci. Přitom všichni nám říkají, když se rozhodeme o studiu, že máme jít studovat práva, že tam je to jistota. A právě tu nevyváženost musíme vidět. Kolik se dnes nadřete na to, abyste mohli být právníkem? A nakonec vás pár softwarových geeků připraví o práci tím, že vymyslí aplikaci, která díky umělé inteligenci za vás vyřeší spor rychleji. Sice tvrdí, že u soudu bude vždy potřeba živého právníka, ale kdo ví, co bude za pár let nebo možná za pár desítek let. A když je program přesnější, rychlejší a objektivnější, nepotřebuje pauzu na oběd, toaletu, není nemocný, neunaví se dlouhým jednáním nebo se třeba nevykecává v práci. Tedy jeho schopnost udržet výkon neklesá. Ale pozor, to neznamená, že jsem zpátečnická. Pokrok je důležitý a nevyhnutelný, a přinese nám také celou řadu výhod. Automatizace práce povede k růstu produktivity výrobních faktorů. Zvýší HDP, zvýší mzdy. Analytici z Deloitte přišli se zajímavou studií. Spočítali, že pokud naplno využijeme technologický potenciál právě pro automatizaci a pokud se naši zaměstnanci plně přizpůsobí, to znamená naučí se se stroji pracovat, tak by se potenciál české ekonomiky za 13 let zvýšil o 78%. Za 13 let o 78%. To je více než dvojnásobek růstu, než kdybychom robotizaci nevyužili. Takže to bez pochyby výrazný potenciál pro naší zemi, pro naši ekonomiku. Z automatizace a robotizace bude nejvíce těžit zemědělství, stavební sektor a zpracovatelský průmysl. Naopak nejméně zasáhne oblast vzdělávání. Jak už jsem říkala, těch analýz je hodně. Často se také odporují. Ve skutečnosti je totiž opravdu těžké odhadovat dopady čtvrté průmyslové revoluce na trh práce. Jisté však je, že teď i do budoucna je zásadní podpora celoživotního vzdělávání. Bohužel se ale u nás z tohoto výrazu stalo něco jako fráze. Ale opravdu celoživotní vzdělávání bude to gro, to jádro řešení. Bude to ten klíč k řešení problému. A to jak mezi zaměstnanci, tak i mezi nezaměstnanými. V České republice je tato oblast dlouhodobě podceňovaná a účast na dalším vzdělávání je poměrně nízká. Pro většinu lidí je a bude další vzdělávání nezbytné.
proto aby si udrželi práci. Kromě technických znalostí je však nutné rozvíjet i měkké dovednosti a obecně řečeno schopnost řešit problémy. To znamená sednout si, zanalyzovat situaci, navrhnout řešení a dohodnout se na tom řešení s ostatními. Hlavním úkolem dneška bude připravovat lidi na to, co bude nepouze reflektovat tu aktuální situaci. To znamená v řádu měsíců nebo možná v řádu jednotek let. Pracovní trh se proměňuje doslova každým dnem. Viděli jste, že dnešní děti, které jsou dnes na základní škole, tak velká část z nich bude vykonávat povolání, která dnes ještě neexistují? Já mám 5letého syna a ten má obrovskou pravděpodobnost až 65%, že když příští rok začne chodit do školy a začne se učit číst a psát, tak to povolání, na které se bude připravovat, ještě neexistuje. To znamená, 65 dětí ze 100 se možná teď učí zbytečné věci. A naopak se neučí ty, které budou nevyhnutelné pro jejich budoucí úspěch. Školství ale učí stále stejným způsobem. Všichni to známe, jak to bylo ve školních lavicích. A v nejbližší době pořád učit bude. Aby dnešní děti uspěly, budou potřebovat kritické myšlení i empatii. Profese spojující měkké sociální dovednosti a matematické přístupy se totiž těžko automatizují. A právě proto je stroje jen tak nevytlačí. Nebudou nahrazeni. Ale nejde jen o děti. Učit se musíme my všichni. Slýcháváme to od malička. Spousta z nás už tady tuto oblíbenou frázi našich rodičů a prarodičů nevnímá. Ale je to opravdu klíč k úspěchu. Protože klíč k úspěchu jsou kvalifikovaní pracovníci. K tomu ale nutné říct i to B, že pro kvalifikované pracovníky musíme zajistit také kvalitní pracovní podmínky. Problémy nám začíná dělat například bobtnající platformová ekonomika nebo takzvaná sdílená a digitální ekonomika. Jejich kouzlo spočívá v tom, že je těžké odhalit jejich pravou podstatu. Jsem si jistá, že se časem ukáže, že pokud nebudou i pro tyto oblasti co nejrychleji stanovena pravidla, doplatí na to právě zejména lidé, zaměstnanci. Pod rouškou autonomie přichází o jakoukoliv ochranu a zabezpečení v době nemoci i stáří. To jsme konec konců viděli v posledních měsících, kdy nečekaně přišla pandemie a všichni byli odkázáni na silný stát, na pomoc státu. A už se to také i bez ohledu na koronapandemii ukazuje i v zahraničí, kdy jsou tyto platformy hodně rozšířené. Zaměstnavatel nemá za vás žádnou odpovědnost, jenom si pronajímá vaší práci. Když práce není, tak nepracujete, přijdete o výdělek. Když je jí moc, tak nemáte nárok na odpočinek, dovolenou nebo dokonce svátky. Všechno je neuvěřitelně flexibilní. Ale lidé to snesou, protože dnes chce každý flexibilní práci. A to je v pořádku. Musíme umět pracovat s tím, co máme. Pokud nemůže někdo pracovat 5 dní v týdnu, 8 hodin denně, neznamená to ale, že s ním nebudeme vůbec počítat. Opět však musím zopakovat, že práce musí být flexibilní, ale zároveň i jistá. Flexibilní neznamená, že budu pracovat na nevýhodnou smlouvu. Znáte to, zkrácené úvazky, smlouva na dobu určitou, švart systém. Ten člověk je okamžitě první na ráně. Zase jsme to zažili v posledních měsících. Zaměstnavatel se mnou nepočítá, což velmi často znamená, že do mě neinvestuje. Nepošle mě na školení, nemá pro mě místo v kanceláři. Nemluvě o tom, že rozvoj digitálních technologií způsobuje také ztrátu soukromí zaměstnanců. Právo na oddech po práci nebo právo nebýt online. V okolních zemích se to řeší. Já jsem byla velmi překvapená, když jsem například slyšela o tom, že v rámci flexibility existuje v jedné členské zemi EU ministerstvo zahraničních věcí, kde nemáte jako diplomat svoje pevné místo, ale chodíte tam pouze s malinkatým šuplíkem, který přidokujete na jakékoliv další pracovní místo a zaměstnanci tam takhle rotují. Nevím, jestli to přispívá k výkonnosti. Ale zpět k tématu. Budeme muset platformové ekonomice přizpůsobit zákony tak, aby chránili
nejenom firmy, ale zejména zaměstnance, aby byly jasná pravidla. Teď ale v neposlední řadě musím ještě krátce říct, že významnou roli budou hrát klimatické změny a související proměna hospodářství na nízkouhlíkovou ekonomiku. A tady nás opravdu tlačí bota. Vzhledem k naší uhelné historii bychom se měli snažit být lídry v tom, jak budeme tento přechod řešit. Nízkouhlíková ekonomika bude vyžadovat jinak, úplně jinak kvalifikovanou pracovní sílu, protože se budou vyrábět jiné výrobky a bude také hlad po jiných službách. Budou také vznikat jiná místa v odvětvích, která byla dosud z hlediska jejich potenciálu spíše opomíjena. Například pečovatelská ekonomika, která hodně souvisí se stárnutím společnosti, ale nechci zase odbíhat. Mohla bych totiž mluvit ještě dlouho. Závěrem tedy zopakuji jenom to nejdůležitější. Za prvé, za míň už pracovat nemůžeme, už i roboti jsou pomalu levnější a předehání nás Polsko i Slovensko. Za druhé, abychom mohli dělat hodnotnou a lépe placenou práci, musíme se učit novým věcem. Musíme. Za třetí, lidé musí mít jistoty. Dobré pracovní podmínky jsou základ. Jasná pravidla, ze kterých nebudeme slevovat. A za čtvrté, využijeme technologický rozvoj a kde to půjde, bojujeme za to, abychom třeba pracovali méně, ale pak o to lépe. Děkuji za pozornost. Držme si palce. Děkuji Janě Maláčové za úvodní vystoupení. Mně naskakuje samozřejmě spousta otázek, ale naskakují i online otázky. A rovnou i k tomu prvnímu tématu, a já ji položím. Je rozumné zvyšovat minimální mzdu v době krize? Jaká je vlastně ta souvislost mezi funkcí minimální mzdy a tím, že procházíme zrovna krizí? Prosím. Dobrá otázka a standardní argument. Já jsem třetím rokem ministryní práce a sociálních věcí a ty argumenty proti navyšování minimální mzdy byly i bez krize. Já si myslím, že bychom se měli v České republice konečně shodnout na tom, jaké je číslo, jaký je poměr. Můžeme se bavit 50-40% poměr minimální mzdy, to znamená výše minimální mzdy k průměrné mzdě. Tento poměr, toto číslo, bychom měli bez ohledu na složitost ekonomické situace právě z těch důvodů, které jsem tady pojmenovala a vyjmenovala, dodržovat, aby zde byla nějaká předvídatelnost. A co se týká krize, já si myslím, že jsme ve velmi složité situaci, ale vlastně svět se točí dál, ten technologický vývoj jde dál a pokud se domníváme, že v příštích měsících naši ekonomiku čeká restrukturalizace, tak by ta restrukturalizace asi, nebo ten dobrý výsledek restrukturalizace neměl být založen na tom, že budeme opět si zlehčovat v uvozovkách situaci tím, že práce bude levná. Jedna otázka, která je jak online a já ji mám také připravenou. Jak se podle vás ještě COVID projeví na trhu práce? Úvodní vystoupení tady měl pan Dobrovský, který říkal ano, to číslo celkové nezaměstnanosti je vlastně v celoevropském srovnání velmi, velmi dobré i z důvodu vládních programů. Nicméně pod tím číslem se toho spousty děje. 350 tisíc zaměstnanců nějakým způsobem změnilo pracovní náplň tento rok. 10% firem změnilo náplň jednotlivým zaměstnancům, takže něco se děje. A všichni jak tak očekáváme, že ten doběh covidu bude ještě na trh práce výrazný. Tak teď nevím, jestli máte k tomu nějaké data, nebo váš dojem, byť ministryně práce a sociálních věcí, jak covid ještě ovlivní trh práce? Ty predikce jsou strašně složité. Já si pamatuju na to jaro, kdy jsem byla naprosto seriózně ubezpečována, že ekonomy různými odborníky, že nezaměstnanost půjde na 8 až 10%. To se naštěstí nestalo a vlastně se to asi možná nestalo díky tomu, že jsme zareagovali tak dobře. Takže už na základě téhle zkušenosti jsem velmi opatrná s tím, co bude v příštích týdnech a měsících. Nevíme to. A už vůbec nevíme, jak se bude vyvíjet epidemie. To je kapitola sama o sobě, takže odhady jsou o to prostě stíženější. Zároveň máme spoustu věcí z jara už nacvičené a už víme, které ty páčky zapínat a vypínat, aby ta flexibilita, o které jste mluvil, tak aby nastala. Za mě se ukazuje, že Češi chtějí pracovat jednoznačně, že jsou ochotní, když přijdou o práci, tak se okamžitě velmi rychle přeorientovat
ta obměna pod těmi dvěmi základními čísly nezaměstnanost a počet volných pracovních míst je prostě velmi vysoká. To je ta dobrá zpráva. Myslím si, že se hodně věcí stane. Bohužel to budou ty základní dopady covidu v pohostinství, v cestovním ruchu. To asi není žádné tajemství. Zároveň se asi do určité míry uspokojí ta poptávka, kterou má průmysl. My často operujeme těmi 330, 350 tisíci volnými pracovními místy. Tam je ale potřeba říci, že to jsou z velké části nadnesená čísla, protože před zhruba 10 lety se změnil systém hlášení volných pracovních míst a dneska ta volná pracovní místa na úřadech práce jsou, když to zjednoduším a přeženu, stupenkou na levnou pracovní sílu z východu. Takže naše odhady se různí podstatně od té oficiální statistiky. Zároveň tady tu tezi potvrzuje to, co vlastně víme, že 70% těch volných pracovních míst požaduje základní vzdělávání. Takže já bych si velmi, kdybych to měla zjednodušit a zkrátit, abych si velmi přála, abychom tu restrukturalizaci, která bezesporu nastane v příštích měsících, tak aby jsme ji využili k tomu, abychom se připravili na to, co nás už bezesporu čeká a namine, a to je ta další transformace v důsledku digitalizace. A právě proto se snažím velmi tlačit na to, aby například minimální mzda rostla. Pojďme od té covidové krize nebo transformace k té dlouhodobější, o které jste mluvila ve své úvodní řeči. Jak adaptovat vzdělávání, ale i firemní kulturu na to, aby vlastně co největší počet českých pracovníků to zvládl, ať už těch více kvalifikovaných, či těch méně kvalifikovaných. Dokážete nějakým způsobem si představit, jaké jsou ty nejakutnější kroky, které vy jako levicová politička chcete jak po státu, tak po firmách? Pro nás ten poslední rok do voleb je nejakutnější úkol transformace úřadů práce. To, co o čem se mluví roky, tak korona krize ukázala, že to jde. To znamená, zjednodušeně řečeno, já bych chtěla, aby všechno šlo dělat online. To je první krok. Druhá věc, ta je dlouhodobá a tam si nedělám iluzi, že se nám to podaří tak rychle zprocesovat, aby úřady práce byly tím místem, kde se skutečně pomáhá najít práce. A kde se vám pomůže, když o práci přijdete kvůli strukturálním změnám, tak aby vás úřad práce znovu postavil na nohy a vyslal znovu do nového pracovního života. Na to první jsou potřeba legislativní změny, ke kterým v téhle sněmovně nevidím vůli. Uvidíme, třeba se to ještě podaří. To druhé, rekvalifikace, potřebuje skutečně prostě funkční systém, který bude podle mě ideálně provázán se školstvím a s firmami. 30 let se tady taky kromě transformace a podobných věcí mluví o duálním vzděláváním. Já si myslím, že nejvyšší čas to zavést a hezky provázat. To znamená, že bych byla velmi ráda, kdyby ty rekvalifikace byly v systému úřad práce, základní střední školství, firmy. Takhle jednoduše, prostě v tomhle trianglu. A to jsou ty dva základní úkoly. Jestli to teda chápu dobře, tak pro tu proměnu úřadu práce, jak to říct, trošku postrádáte širší politickou podporu, kterou byste potřebovala. A u těch rekvalifikacích si myslíte, že vlivem i covidové krize to půjde rychleji dopředu. Chápu to dobře? To první modernizace šla i díky covidu dopředu, ale potřebujeme spoustu legislativních změn, které nám vlastně zreální tu jasnou představu o tom, jak na tom na trhu práce jsme, ku příkladu. I včetně takových věcí, jako je přehledná evidence dohodářů, to by například, myslím si, že ten výsledek by nás šokoval, kolik máme například nepojištěných dohod, kolik máme lidí na řetězové nebo omezené pracovní smlouvy, všechny tyhle věci. Už se dostáváte k datům, o kterých jsme tady dlouze také mluvili, a možná poslední otázka, to poslední téma, které jste nakousla, a to byly, jaké budou vlastně ty nové zaměstnanecké jistoty nebo vůbec jistoty pracujících v tom proměněném světě, v té digitální nové ekonomice.
Tak já chápu, že je to strašně složité téma. David Marek se mi do toho nechtěl pouštět, protože skutečně to bude ještě velmi široká politická debata, ale zase vaše představa jako političky vlastně. Jaké jsou ty zaměstnanecké garance, které budu požívat i třeba za 10 let v té proměněné ekonomice? Já si myslím, že to je vlastně nejpřirozenější sociálně demokratické téma. Takže si myslím, že 21. století bude vlastně, zopakuje to 19. Takže z revoluce sociálního zákonodárství znovu jako na počátku třeba 20. let v Československu? Myslím si, že ta poptávka bude po těch samých zabezpečovacích systémech, na stáří, na nemoc, jasně rozlišení pracovní doby, to zůstane. Co se bude ale měnit, tak bude rychlost a vlastně objem těch pracovních úvazků. Celá řada sousedních zemí už jde cestou pracovních kont a to se bude měnit. Hodně se bude také měnit, ono se o tom mluví, ale málo kdo to zažil na vlastní kůži. Je ta pracovní kariéra nebo její průběh. Už to nebude kontinuální vývoj, který bude maximálně jednou, dvakrát přerušen, ale může se to stát každých pár let. To znamená, že ta poptávka po jistotách a zabezpečení v těch třech hlavních faktorech zůstane stejná a naopak bude v tom dynamickém světě neustále se měnícím ještě sílit, ale bude probíhat prostě mnohem rychleji a mnohem dynamičtěji. Jana Maláčová, děkuji za vaše vystoupení, za vaše odpovědi. Forum zaměstnanosti 2020 a my se uvidíme zase ve 13 hodin. Děkuji vám, paní ministryně. Taky děkuji. Naschledanou.